Ahoj, já jsem Honza Notný, jsem Jeff Forest. Ahoj, já jsem Petr Ferišman. A máme tu další dílek Kafe Mlejnek TV. Dneska to bude Pavel Koenig z neziskovky Envias, který se snaží učit děti programovat a tvořit a všechno možné. A to je vlastně to, co nás tatínky programátory strašně baví. A tentokrát jsme, minule jsme vám slíbili, že vám ukážeme prostory různých firm, tak tentokrát jsme v STR. A je to tady úplně úžasný, protože tam je kulečník, tady fotbálek a tamhle za náma, co ještě nevidíte, je úplně skvělá posilovna. Ahoj Pavle, vítej v Kafe Mlejnku. Ahoj, řekni nám něco o sobě. O sobě, kde bych začal? Tak třeba v Antechu. Můžu začít v Antechu. Každopádně bych možná o sobě řekl, že jsem asi takový blázen. Spoustu lidí mi za to považuje teďka a já jsem za to docela rád. No to seš tady. A to je dobře, že tady blázni dostanou prostor trošku. V Antechu, tak Antech byla v podstatě moje polovina z mýho života, skoro aktivního. Takže já jsem tam nastoupil jako asistent na nějakém hlebesku a postupně se tak hezky rozvíjelo. Firma super, mezitím jsem si ještě odskočil, že jsem teda chtěl podnikat, takže takový ty velký podniky, které teďka fungují jako typu rohlík, miliardový obraty, tak to jsem někdy v roce 2000 taky zkoušel, se škodovkou jsem rozvážel potraviny a měl jsem epapu.cz. Akorát mi potom vykradli garáž a jsem opravdu neměl ani korunu, takže jsem se vrátil zpátky do Antechu. Já se budu vracet do Antechu, takže i teď, když jsem odcházel, tak všichni věří tomu, že to zase se vrátí. Ale teď jsem našestřil si trošku víc peněz, takže to nevydržím jenom půl roku jako tenkrát, ale že nějak budu vydržet. Takže v Antechu to bylo super, 17 let, 18 let. Možná ještě obecně, co Antech dělá? Antech je IT společnost no, a dělají skvělé věci, úžasný. Takový, v podstatě hodně se soustředí na průmysl a IT systémy v průmyslu, takže od základ nějakého RPčka se to začalo nabalovat, různé rozhraní typu řízení skladů, elektronické komunikace a všechny takové balíky okolo toho. A já jsem se nějak zlíbnul na začátku kolem té integrace elektronické komunikace, tak jsme to tak nějak začali budovat a soupeřit na českém trhu hrozně tady. A ve finále se hrozně krásně ukázalo, když jsme udělali krůček za hranice, tak najednou jsme viděli, že nemusíme bojovat, ale že naopak hledáme spíš prostor pro spolupráci, že ten trh je tam prakticky v porovnání s tím českým malým neomezený. Takže jsme tam najednou začali dramatický růst a... Jsi tam dělal jako vědoucí vývoje? Nebo já jsem začal s tím medy, pak jsme dělali takový tak klasický týmy, když jsem tam nastoupil, tak nás bylo 20 fanteků. Začali jsme dělat team leadery, takže jsme to takhle začali budovat a až nakonec vlastně z toho byla divize, tak já jsem byl pan divizní od Edy, takže v finále, když jsem tam teda končil, tak to bylo 50 lidí, zhruba ta divize, nějakých 100 milionů, jsme takhle došáli na 100 milionů obratu, takže jako docela pěkný, takže hrozně těžký opustit. To je teď by mě zajímalo tvůj projekt Envias. Skončil v Antechu? Skončil jsem v Antechu. Nebylo to ze dne na den, já jsem, to byl prakticky roční cyklus, kdy jsem si řekl, že i v tom vedení by se to mělo nějakým způsobem měnit, aby tam přišly nový názory, trošku nový směry, takže jsme začali to řízení divize předávat internistám, vybrali jsme skvělýho nástupce, si myslím, a v okamžiku teda, když jsem viděl, že se to podaří překlopit a předat, tak někdy v polovině roku jsem teď přemýšlel teda kam dál. A teď má hodně na sáku to do zahraničí, tam já chci stále pořád a to se bude prolídat i v těch vizích v Enviasu. To se mi hrozně líbí, jak je to otevřený a mezinárodní prostředí a tam si myslím, že se dají dělat ty velké úspěchy. Tak v polovině roku jsem teda stál před tím, jestli budu dělat nějaký zahraniční obchod nebo budovat někde nějakou pobočku nebo něco takového. A ve finále jsem říkal, že bych si chtěl vyzkoušet něco, možná úplně vzít to se znovu od začátku a spojit tak trošku příjemný s užitečným, kde mám děti, dvě.
12, 13, je to teďka ne, ne, z těch roky, tak nějakých 12, 14, ne, tak ne. No, s každým rokem přesně. To je jako kolik je hodin, čemu by ti to bylo, lidi to furt jinak. Takže NVIAS je to spojení s příjemným uživatelem. Řekl jsem teda, ano, chtěl bych posunout a hledat ten recept na vzdělání dětí. Vidím se... Vzdělání to by bylo taky zajímavý biznis. Ale tak to uděláme nějaký... Inovace to už je miliony let. To už jsou známý praxe, dobře. Takže jsem řekl, že ta budoucnost bude v technice. V tom se shodneme asi tady, si myslím, že jsme na dobré půdě. Někdo by o tom mohl polemizovat. Tak každopádně já tam vidím ten dnešní rozvoj a vůbec ty technologie, které rostou dramatickým způsobem, že to bude kompletně měnit svět, nejenom fyzicky kolem nás, co za nás budou dělat stroje a nebudou, ale i režim nějakého chování nebo business modely kompletně se dají změnit na základě toho celkový digitalizace a všeho. Takže proto jsem říkal, pokud nechceme být jenom konzumenti tady, všech těch technologií, které se sem teďka na nás valí, tak musíme opravdu něco udělat a je za 5-12, aby jsme opravdu byli schopni aspoň dohnat a ten vývoj, který je v zahraničí někde, a nebo najít cestu, jakým způsobem ten vývoj teďka, co je v zahraničí, ještě přeskočit. Takže začneme potom na základních školách, která rovnou... Takže všichni mluví o té vzdělanostní ekonomice a ty jsi to začal skutečně dělat. Začal jsem to prakticky dělat. To je asi to, že já mám v hlavě, kdybych to dokázal vysypat, tak tam velký vize plány. Akorát se mi to nedaří úplně vysypávat a když mluvím na lidi kolikrát, tak mě nechápu, protože jsem někde v nějaké jiné sféře, takže se snažím to vždycky dát trošku na zem víc a dělat to po kouskách, ale věřím tomu, že tady se můžeme otevřít, že tady nevíde, jsou správní lidi na to, pochopit ty vize. Takže ano, já potřebuji začít to prakticky dělat, abych byl schopen ukázat dílčí výsledky. Takže první úplně krok byl to, že jsem se svýma bláznivýma vizema přišel k nám na naši školu, kam chodí děti, a začal jsem tam jim vysvětlovat, jak bychom to měli celý změnit tady to vzdělávání. A naštěstí tam byla teda jedna paní, která koordinuje všechny ty kroužky, tak řekla, to zní zajímavé docela, to se mi líbí. Tak jsme šli i za panem ředitelem a pan ředitel měl ze mě pocit, že jim chci snad kompletně překopat vzdělávací plány. Ale tak takový zase cíl jsem neměl, já do toho klasického vzdělání úplně nechci zasahovat. Já věřím tomu, že tam je spoustu dobrých věcí, spoustu věcí se dá někam posunout ještě. Ale začali jsme s kroužkem a kroužek jsme teda postavili na Minecraftu, protože myslel jsem si, že by bylo lepší začít s nějakýma robotama, všem programování roboty, senzory a všechno tohle. To je to, co mě lákalo a to, co jsem i hrnul, protože že peníze jsou takto, kupuju domů a hrajte si a vzdělávejte si. A přesto, že mají takové úžasné hračky, které si říkám, já bych u toho vydržel a hrál bych si, tak přece jenom, když ten člověk nevěnuje tím dětem, tak to tam leží někde v koutě, udělají pár projektů, když nevidí ten úspěch, tak to hodně opadá. A zdrhal mi konkrétně náš malej do Minecraftu. A v Minecraftu tam prostě furt něco tvořil, tak jsem z toho tak trošku na prášky, ale jsem si s ním teda, když jsem řekl, dobře, chceme se věnovat dětem, i vzdělávání dětem, tak jsem si sednul s ním, ukaž mi, co v tom Minecraftu tam teda děláš furt. Tak mi to začal ukazovat a teď tady mi říká, tady jsem si něco zautomatizoval, tady mám nějaký redstone, tady bombody, všechno toto, tady postavím takový komando, ono mi to postaví celý barák tady. A říkám, ale ty tady programuješ to, já ti to ani neříkám, jak se to má dělat, já ti to neučím. Tam je boží, že oni existují youtuberi, kde máš celý série s návodama a oni je pokoštuchávají dopředu. Takže pokouká to na YouTube. Pro ně dneska, zase mi to líbí, moje děti taky koukají. Pokoukají na YouTube, což zase z toho jsem taky byl na prášky, jako netvoříš nic, čumíš na ten YouTube tady akorát. Nikam to nevede, ale ono nakonec potom tady, když jsem s ním seděl a viděl jsem, co se v tom dá dělat a že to opravdu, když se to jako zase zvirtualizuje, dá se do toho Minecraftu virtuálního prostředí, tak má neskutečné možnosti. A se všema tady modama a tím, tak je to opravdu hrozně velký náklad, no, tak jsme začali dělat kroužky nad Minecraftem. A to je vlastně, to jedna věc je teda technika. Technika je super, že se s tím hrajeme, něco se učíme. A potom si myslím, že k tomu, aby byl úspěch, tak a to znáte všichni, že pokud to není hotový produkt, nějaký zabalený nějakým způsobem a není prodaný tomu koncovému zákazníkovi, tak v podstatě nic neexistuje. Tak jsem si možná někde hrál, někde mám z toho dobrý pocit, něco jsem, někam jsem se posunul, ale nic nevzniklo, nemám co ukázat. A to byl i ten důvod, proč jsem říkal, teda dobře, musím zpátky na zem a jít kruček po kručku. A v tom Minecraftu s těma dětma
jsme si řekli, dobře, tak nebudeme tady si jenom hrát, chceme se naučit tak první nějaký technologie v tom, techniky, že spoustu dětí jenom kope staví, tvoří, jsem dělal já. Což je ale super, já jsem začal s Minecraftem, jsem teda dělal díru do země. A pak jsem našel světla, tam byl můj svět, teda když jsem se s tím chtěl trošku ošát, jak se s tím hraje. To bylo pro mě nejjednodušší něco smořit takhle, TNTčka samozřejmě ty fůr, přesně taky. A tam my chceme teda přivést tomu, aby začali používat tu logiku tam, což jsou ty elektronické obvody s Redstonem. Chceme, aby tam prvně programovali v nějakých command blocích a aby vytvářeli nějaký program. Takže jsme si s dětma na začátku tam sedli a já jsem zase teďka na děti tam vytáhl úžasné věci, design thinking, tak prezentaci děti, pojďte se podívat, tady máte takhle design thinking proces, teďka budu se jim tohle dělat. Mě koukali, se říká, aha, tak to asi taky nebude ta cesta. Takže tam nakonec jsme šli teda kruček po kručku, ale byli schopni říct, jako my bychom chtěli tohle nějaký příběh s mapou, my bychom chtěli parkour udělat minihru, protože to vlastníme. A teď ještě teda taková zajímavá výzva pro mě byla, protože já jsem to nějak moc neznal, ani ten Minecraft jako takový, a teď to na mě házeli tam termíny, takže já jsem ani nedokázal napsat PvP, co tam, PvP, ten player versus player, fighty, kde bojují dva hráči proti sobě, takže to bylo takový pro mě opravdu challenge s těma dětma se dostat na nějakou úroveň, ale nakonec jsem zjistil, že to ani není nutný, že ty děti si to řeknou navzájem, pomůžou si, posunou se, vysvětlí mi to, když potřebuju hrát. A já jsem tam dal teda jenom ten úkol, že dotlačím k tomu, že na konci vznikne opravdu nějaká ta hra. Takže nám vznikla, akorát se nám to ještě nepodařilo tam prodat úplně, třeba za ten půl roku. A ten prodej myslím tady, že buď toto bude nějaký video na YouTube, který bude mít lajky, stejně jako tady ty vaše videa, že jo, který budou mít lajky na tom videu. Takže to je to, co sbírají lidi, kde jsi schopen měřit, že jo, ten úspěch toho ve finále. A nebo tam pozveš spoustu hráčů a najednou zjistíš, že jsi tam udělal úžasnou hru a všichni to chtějí hrát v tom Minecraftu. Takže to by byl pro mě ten úspěch, jak naučit ty děti udělat úspěšný produkty. Všichni dělají jako stejnou hru nebo každý úplně jinou? Rozdělili jsme to nějak na týmy, jo? Že tam jsme to rozdělili na týmy, takže tam byly starší děti, jsem to měl všechno na jedné hromadě. Docela na začátku, asi když jsme startovali v polovině roku, tak to bylo takový těžký, já jsem si říkal, že jestli to vůbec dává smysl, nebo jestli to někdo chce nebo nechce. Protože jsme tak nějak naplnili ten kroužek jeden, jo? Což je 12 dětí. Ale že jsem čekal, no, budou se vybírat a říkat, vy to ještě neumíte, počkejte, já budu pracovat s těma chytřejšíma, kteří to někam posunou. Takže jsme vzali od prvňáků, vlastně jsme tam jeli do šestáků, a jsem za to rád, protože každý ten level tam, každý ten věk má trošku jiný přístup k tomu a vznikají z toho úžasné věci a krásně se to posouvá. Takže na konci vznikly nějaký produkty, které jsme přistupili. Krátidně videa ukázat, možná něco taky může pokud se. Ono tím, že to multiplayer, tak vlastně oni koupili, že ho chtějí stavit. Přesně, to je taky super, že se učíme pracovat tady. To je vlastně plány programu. Krásně samopole, to vlastně samopole není tam, je. Meč. No, jsou tam ty TNTčka, no. Takže samozřejmě TNT je kostka, kterou když jí zapájí, že se... TNT jako... Tak to bylo. Takže tam potom, teda, když se udělá hodně TNTček dohromady, jak to udělá obrovský výbuch a obrovskou díru, takže jsme měli pár lekcí taky, kde jsme si tam ty stavy spořili. Takže jako hezká výzva. No, já jsem stavil obluda. Jsem prostě udělal místo, které bylo prosklený, tam jsem naházel ty příšery a mohl jsem být okolo a dívat se na ně ze strany, ze zhora. Ale a když jste teda, když jsi začal tím kružkem, to ještě Envias nebyl, nebo už to byl Envias, už byl. Já jsem Envias opravdu vzniknul někdy, já jsem do konce roku pracoval v Antechu a zase jsem takový, asi bych neopustil Antech, kdybych věděl, že tam to nepoběží dobře. Takže když jsem věděl, že to poběží dobře, tak jsem ještě to snažil pošťouchat, aby se to bylo krásně rozjetí, takže jsem si v podstatě po prázdninách těch vánočních tam měl nějaký týden volna, a teď jsem si říkal, už asi bych měl si vymyslet, se budu dělat toho prvního, až teda vykročím někam. Takže jsem rychle nakreslil logo tuškou. To se maloval. Nebo s rodinou jsme dělali takový, že vlastně děti jsem zapojil jsem do toho úplně všechny. My jsme malovali ikonky a všechny tuhle věci kolem toho. Scháněl jsem teda název, vůbec jsme dávali dohromady logo, web a všechno tohle se vlastně vzniklo během 14 dnů. A pak jsem tuhle s tím materiál prvním šel do té školy, takže během 14 dnů jsem měl tady nějaký základy, něco popsáno, abych s tím mohl jít do té školy. Ty jsi v létě ještě dělal nějaký camp? To bylo teďka v létě, ano. Tam já jsem bych chtěl
postihnout nebo adresovat všechny ty věkové kategorie, kde si začít od těch základních škol, tam si myslím, že to dává smysl, aby se tam ta technologie přinesla, pokud to nebude z těch standardních vzdělávacích plánech, aby opravdu děti měly, možná žijou trošku v nějakém úplně, ale v té Americe tam třeba si hrajou s těma hračkama, elektronickýma programy, to v rámci tříd a to mi přijde právě, že by to tady mělo být taky. Až to tady bude, tak se možná nemusíme tomu volnočasově věnovat. My si myslím, že tam je stejně dobrý furt ten přísun zvenčí, čerstvých lidí, z business pohledu a všechno, jo, že to je dobrý. Ale chtěl bych jít potom i na střední školy, na vysoké školy, kde si myslím, že ty vysoké školy zase už by měly opravdu se brát technologie a učit lidi, jak vytvořit reální produkty. Skutečný, a to znamená i vytvořit v podstatě zatím tu ekonomiku toho, tak v podstatě startupy nějaký. S tím, že já to stavím tak, že to má být startup, na druhou stranu celou dobu jsem dělal ve firmě, která nevím, jestli je startup, otázka, jak to pojmou. V rámci firmy, jo, v rámci firmy jsme dělali nějaký... Po 20 letech už to startup není. Tak to není startup, a na druhou stranu my jsme tam dělali věci, které byly startupové. Takže v našem tom oddělení EDI tam třeba vznikla nová služba, kterou jsme v podstatě z nuly vypumpovali na nějakých 10 milionů. Takže potom, když potkávám teďka ty startupy, protože jsem v tom prostředí nežil a vidím to tak kolikrát lidi, kteří startupy a jsou to super osobnosti, ale potom, když se koukne fyzický člověk na ty obraty a všechno, tak to zase není takový úplně, že to zprofanový, velký bubliny okolo toho. Takže chtěl bych na ty vysoké školy a dnes se dostaneme tomu kempu letnímu. Já jsem šel na univerzitu, na den otevřených dveří, abych se taky podíval, to bylo hned někdy v tom lednu a teď jsem tam opravdu strávil celý ten den a byl jsem úplně v jiném světě, protože tam mají neskutečné hračky. Byl jsem na Favce u nás, fakulta aplikovaných věd v Plzni, a opravdu úžasné věci. To, že jsou schopní machine learningem zpracovávat texty a rozpoznávat z toho tu podstatu a takovéhle věci, až po to, že měří mozkové vlny a jsou schopní zjistit, jestli jsem soustředěný, nebo jsou schopní uhodnout číslo, na který myslím. A všechno to je úžasný výzkum v rámci toho jejich ETISu, který směřuje za zácnýma cílema, jakože možná pomůžou v rehabilitacích neurochirurgům a takové věci. Na druhou stranu tam jsou úžasné hračky, které se takhle posouvají někam dál a nic z toho nevzniká reálně. Tak jsem říkal jim, pojďte vzít tady ty vaše hračky a udělejme se studentama nějaký formu hackathonu nebo letního kempu, kde by si s tím hráli a vyzkoušeli vytvořit ten reálný produkt, podívat se na to z business pohledu, jestli tam ten trh je, není tam a udělat opravdu ten startup nad tím. Oni tomu říkají dokonce spin-off, mají na to speciální oddělení, takže se nám začal takhle na univerzitě obcházet všechny fakulty, designu, ekonomiky, tady ty oddělení transferu. Tady jsme se dali dohromady nějak tak řekli, teď je to sice super myšlenky, krásný, ale nakonec jsme zjistili, že teda už je pozdě, protože byl květen, tak jsem řekl, ale já na léto nemám co dělat, tak jsem říkal, kroužky mi skončí. Tak jsem říkal, tak to nějak zorganizujeme. Měli jsme nějaké nápady, které jsme třeba v jednom hackathonu českých komunikací jsme vyhráli IoT soutěž nějaký skytý zavlažování, kde jsme měli spíš nějaký koncept a nějaký malý prototyp, tak jsem říkal, dáme tam tady to. Plus seženu nějaký týmy, třeba přijdou s nějakýma vlastníma myšlenkama, tak jsme potom složili tady z toho IoT challenge, do it yourself kit a machine learning. A nakonec se nám tam podařilo sehnat i týmy, který jsem teda šel hodně napřímo po nich. A dotáhli jsme dokonce 4 projekty. A od toho, že ty IoTčka, tady ty zavlažování, ve kterém teďka jsme se s klukama dohodli, že i v tom bychom nějakým způsobem pokračovali. Samozřejmě jsou to studentské projekty, jsou to středoškoláci v podstatě, takže tam to je pomalej, že teďka se nastoupila škola, tak se zase ještě to tempo zkusilo. Ale vidím tam jako potenciál a v tom vidím smysl investovat i do těch ten čas. Našel jsem skvělý partnery k tomu v Plzni, to je data kluci, kteří jsou schopni dělat hardware. A to jsem taky zase říkal, to tady nemůžeme nechat jenom ležet, když jste schopni tohle stát, tak to musíte dál předat a vytvořit nějaké produkty. Takže takhle vznikl první letní kemp a jsem hrozně rád, že jsme to udělali, protože je spoustu zkušeností z toho. Že víme, že přes ty prázdniny je to hodně rozplyzlý, možná nějakou formu trošku víc kompaktního řešení, aspoň třeba nějaký hackathon na začátku, pak něco dotažení a zase nějaký výsledek. Takže teď přemýšlím o tom, jakým způsobem to udělat další ročník. A jaký to má teda format, ten letní kemp? To byl přes celý prázdniny letní kemp. A
nevím proč, ale mi se ten název zalíbil. A pak jsem zjistil, že to není úplně nejšťastnější název. No, to je ta příměstský tábor, ne? Že jezdí na večer domů. No, něco takového, ale já to chtěl mít virtuální. Jo? Já jsem to bral, a protože jsem někde zkoumal vůbec, jaký mody fungují takhle ve světě. A někde jsem čet o kempu, který na mě působil, že je úplně virtuální, že je to v podstatě název kempu a přitom se tam dějou nějaké akce a párkrát workshopy na místě, na konci vyhlášení a jinak se to dělá v podstatě virtuálně na dálku a tak dále. Takže jsem zvolil tu ten název a potom spoustu lidí, když jsme se ještě potom v létě potkávali, říkali, no my jsme nechtěli nás ani úplně kempovat a ty věci. Jsem říkal, no to úplně tak nebylo, takže jsme nekempovali někde, když jsme teda udělali takovou jednu party zahradí, kdy jsme vlastně přespali. Takže to vlastně nějaký kemp. Takže nakonec jsme i kempovali. Fungovalo to teda virtuálně. Jako přece jenom ta disciplína, jako když si vzpomínám na moje středoškolský leta. Tak já jsem dělal středoškolskou druhou činnost, to mě hrozně bavilo. Já jsem to věnoval času. A fakt jsem... Řekl bych aj. Samozřejmě bylo těžké se sejít na nějaký workshopy, takže některý workshop nám přišel dobrý, nakonec některé workshopy jsme měli opravdu minimální účastí, takže ano, bylo by to lepší asi to mít možná v tom kompaktnější. To byly ty úskalí, které jsem si představil, jako jasně nastřelíme termíny, možná někdo bude na dovolené, ale převážně se budeme schopni potkat a spíš to převažovali, že jsme se nebyli úplně schopni potkat. Zajímavý teda, že když to byl prototypací den, který byl spojený s tou vyrolovačkou, tak tam bylo nejvíc lidí, takže já nevím, jak to funguje, to úplně. Takže, na grilovačku. Je to divný. A takže tam byli třeba i lidi, kteří fungovali od začátku prázdnin až do konce, jako na tom fakt jako možná. Ale dělali si to, dělali si to doma, bylo to opravdu ty týmy se mi nahlásili na začátku jsem měl 9 týmů, na konci teda skončili vlastně 3, z toho jeden tým dělal 2 challenge. A na těch projektech dělali oni průběžně. Mm-hmm. Jo, otázka ty intenzity, samozřejmě vždycky, když byla nějaká termín, tak trošku intenzivnějš. A nejvíc práce se stejně udělal těch 14 dní potom, co bylo toho rozdávání těch projektů. Takže z toho jsme usoudili, že možná opravdu by se to udělal kompaktnější, aby to mohlo být na hřiště zajímavější. A ten posun byl jako vidět, co třeba za ty prázdniny. Za ten posun tam... Genderově nevyvážil. Byl tam Terka, byla jednou jednou tým. Ono to byla opravdu malá akce, jo. 4 týmy, většina jich byla tříčlený, jeden dvoučlený, jeden pětičlený, takhle prostě jako malá akce, jo. My jsme tady nedělali úplně, to bude až příští ročník, teď jsme si začali. Takže 2018 to bude jako velkolepý. S velkou konferencí a všechno takového okolo. A tady teda ten posun byl třeba to, že mě se nejvíc zaujaly ty do it yourself challenge, kde jsme teda, to bylo taky hodně otevřený a bavil jsem se s těma účastníkama, co by chtěli vytvořit ve svý podstatě. A měli jsme tam jeden projekt Modul Logic System, která je elektrická stavebnice, která je postavená na těch logických prvcích, NOR, SOR, a oni s toho udělali stavebnici. To, co my si hrajeme s dětma, Lidovic, Edelatronika, že to krásně se podsvaká magnetama, tak oni udělali ten vyšší level pro nějaký středoškoláky, aby dokázali je naučit a vyzkoušet si fyzicky pospojit tu bezkontaktní logiku, takže tam mají třeba i možnost poskládat si paměť. A opravdu to na 3D tiskání utiskli, elektroniku popájali v tom a funguje jim toto. Takže úžasná věc a ty to zrovna vyhráli teda tu challenge a teď s nima pracujeme o tom, že v rámci výhry dostali to, že i za financem výrobu, tak děláme nějakou sérii a bude to prodávat, nebo tady vlastně ten tým by to mohl prodávat jako finální program. Takže tam bych to chtěl dotáhnout opravdu toho, kdo vypadá to zajímavý. Potom druhá věc, to byla úplně úžasná věc, taky přišel za mnou David Jahor a ten říkal, no já bych si chtěl postavit vodíkový auto. Vodíkový auto, ježiš, to je. Nakonec z toho bylo zvažit, že to je model, no, tak jsem říkal, dobře, tak model, ale stejně ty, jako to bude nebezpečí, je, ten vodík. A navíc ještě jsem mu říkal, přece celá Evropa, všechno to směřuje k elektrice, tak to nedává smysl moc, ne. Říkal, no, Elon Musk sice tvrdí, že ta budoucnost je v elektrice, já s tím tak úplně nesouhlasím, si říkal, to se mi líbí, to bude. Takže jsme nakoupili opravdu reálnou vodíkovou technologii, který, a to jsou technologie, které fungují normálně. Takže na shopu v podstatě nějaký fuel cell store ve státech to tam prodávají pro modeláře, pro různé experimenty, taková pračka, což je generátor vodíku, bombičky, palivový článek.
tak jsme to, když to přivezli jsme, tak jsem jim to předával, podepsal se smlouvu, že to budu dělat na vlastní nebezpečí. A kolik to stálo? Nějakých 50 tisíc asi, jo, taková jako sestavička. Zaplatil? No, nebudem řešit ty finance, no. Utrácím hodně peněz do toho, zatím teďka. To mě byly k otázce, co plánuješ dál a jak to chceš financovat. A... Ještě chceš slyšet to nové německé auta. A jezdí? No, zprovozili to kluci a byli jsme s tím i na výstavě tady Futureport Prague, kde jsme stáli, řeknu, vedle té velké Toyoty, co tam přijelo vodíkový auto, tak my jsme tam byli tady s malým modelem a mohli jsme ukázat, jak to tam funguje, že tam byl vidět opravdu ten palivový článek. Tak to kluci to opravdu poskládali, technologii... Tak to jste měli hned kupnout Toyotu o dotaci. Já přispěl. Jo, na to vždycky zapomněl. Co bylo součástí stranice a co bylo to jejich... Jako oni tam k tomu přidali v podstatě to... Za prvý ten návrh i toho takový, to ještě David konzultoval na Západočeské univerzitě, aby to bylo nějakým způsobem vyladěný. A takže návrh toho poskládat, pospojovat tu technologii, když to teďka vidím, tak na tom nic není, je to jednoduchý. A udělali tomu teda řídící jednotku, kde zase ten odběr z toho palivového článku nějakým způsobem řídí. Oni jsou to elektrotechnici, takže tam dávají nějaký kondenzátory, aby to štosy z toho motoru, aby to ustály, ten palivový článek. Takže taková elektronika, kde se já už moc nepohybuji, nevyznám, že to k tomu oni poskládají nějaké destičky a to bylo součástí toho jejich projektu. Takže takhle. A spál jsem vedle toho, nabíjel jsem to, stál jsem vedle toho celý den. A funguje to bezpečně, když jsme to tam bombičky jednu vyndavali, nabíjeli, předávali, to je úžasná věc. Ale měl jsi trošku, ne? Měl jsem strach. Za první, když se jim to dával, tak jsem opravdu měl strach. Potom teda, když už to běželo a kluci posílali fotky, nějaký videa, my si zprovozili třeba autodráhu na to napojili a taky jak se říkal, tak asi to nějak fungovat bude. A potom teda ten generátor vodíku, tam se leje opravdu trošku destilované vody a je to zapojen teda do elektriky, nebo se k tomu dají přesně taková nějaká asi. A ono to občas sbírá ten vodík a pak to tam pod tlakem pustí do té vody. Tak to nějaký zvuk jako bublavý nebo něco takový nejistý trošku, jestli to nepřebublá nahoru. Ale opravdu potom si člověk na to zvyklo a to je standardní věc. Myslím si, že to dostalo takovou nějakou fámu, která si by se měla rozbít do budoucna ještě. Tam vidím v tom projektu, zatím nám to teďka leží u toho okýčka, ale myslím si, že by stálo za to se tomu věnovat ještě víc času, udělat to jako třeba Japonsko se hodně v té směru posouvá. Na druhou stranu jsme teďka ještě o tom někde diskutovali, že pokud se Japonsko aspoň trošku uspěje a zbytek světa půjde jinou cestou, tak to může být pro Japonsko úplně konec ekonomický, že jo? Protože oni budou mít jenom technologie sami pro sebe a nebudou to schopni nikam dál. Takže to je jako velký nebezpečný a velká hra. A na druhou stranu zase, když bychom tak měli mít všechny ulice pro drátovým kabelama, aby jsme nabíjeli elektromobily, tak to taky asi možná není cesta. Já jsem četl už o nějakých jako patentech v Americe, který tomu jako výrazně zlevní tu výrobu vodíku a dokonce i zeslaní vody. Takže je dost možný, že třeba ta cena pak může hrát roli. Ale možná ještě bych možná dopovědět o tom Enviasu, z čeho to plánuješ platit, jak ti můžeme pomoct. A případně, když třeba u nás je škole, jak ty můžeš pomoct té škole. Pověz něco. Základně asi stavební kameny. Tam chtěl bych dělat ty kroužky, které jsou taky nějaké potkávání na těch technologií. A tam to si myslím, že by měla být samofinancovatelná věc. Envias je celý non-profit, takže tam nechci na tom generovat peníze, ale kroužky si myslím, že by teda vybíráme peníze od účastníků, jsem schopen zaplatit mentory, jsem schopen zaplatit prostory tam a chci s tím jít na jednotlivý ty školy. Zatím jsme v Plzni, chtěli bychom to postupně dál rolovat, takže to je o tom pomoc v podstatě nadšený lidi, kteří by něco chtěli dělat, tak my jsme schopni tady nějakou tu administrativu zatím, tu know-how, který si teďka budujeme, jak vést ty jednotlivé lekce, kde tak to jsme schopni předávat a rolovat to dál nějakým způsobem do světa. Takže mentory, to je to, co by mi asi pomohlo nadšený lidi sehnat mentory. Takže pokud mě to někdo kouká z mentorů, tak můžou tady někde napsat. Určitě, my jsme minulý týden měli Open Space, nebo teď víkendu, a tam se ozvalo hned několik lidí, kteří tohle zajímalo. Protože jako, zrovna my se pojedeme v takové generaci lidí, kteří zrovna mají děti v tom věku třeba 6 až 10 a jsou do toho nadšení, že vidí, že na školách to jako nefunguje. Já jsem třeba jeden z nich. A byli do toho nadšení, jenomže
zase, když začínáš sám, tak sám víš, že okolo toho je plno věcí, kterých je jako strašně jako skladit. Přesně tak, takže proto jsem do toho vlídnul tady a takhle rovnojmo, protože zase i z hlediska toho svého business vytížení, což budete mít úplně stejně, jsem nebyl schopen se utrhnout, že bych pravidelně dělal pátek od dvou proužek, což bylo úplně nereální. Tak ještě člověk i by třeba, když by to bylo jenom ty dvě hodiny, ale ona ta příprava, ale asi kdyby to bylo spolupráce s tebou, tak vlastně většinou toho dokážeš poskytnout. Mně se líbí třeba Lidovic, který jsme vzali, protože ty mají úžasně propracovat ty guideliny, jakým způsobem vést ty lekce, takže tam pro mě v podstatě je takový nulový stupínek, jak začít s tím. Takže je to i pro lidi, kteří by třeba jako neměli čas na přípravu programu, jenom mají jakoby tu vůli to dělat a můžou v podstatě vzít jakoby skripta a podle toho s těma dětskama jet a jenom jim dělat ten mentoring. No. Ten Minecraft stále ještě budujeme, děláme si nějaký prezentace, foto ladíme, jak bychom měli ty děti věc, aby jsme tam zakomponovali ty redstony, command blocky. Teď jsme udělali, vymysleli jsme i challenge k Future Factory, že budou děti stavět továrny v budoucnosti, takže otevřou svoje fantazie a postaví úžasné věci. A na to dostanu zase ještě i od sponzorů se peníze, takže jsme schopni je odměnit nějakým způsobem a dávat jim vlastně tu náplň toho. A podpoří nám to zase třeba i tu online komunitu, že bych to nechtěl udělat jenom teďka na ty kroužky. Ale je to tak, jak říkáš, že bych chtěl dát guideliny, takhle to veďte, chci jim dát i tu administrativu zatím. Zařídíme pro vás všechny registrace, co potřebujete, papíry, někde nějaký potvrzení od odchodech, kde opravdu člověk do toho vidne takhle a tady bude vlastně kroužek, ale tam je hodně spoustu věcí, takže... A se člověk musí mít nějaký pedagogický jméno nebo nějaký takovýhle věci? Já nic takového nemám. Ještě mi nikdo s tím nevyhodil. A spolupracujete nějak třeba, jako jsme dělali v Praze s nějaké podobné projekty, jak se teď jmenuje, v Českých Budějovicích, podobné projekty? Koukám všude okolo a nenašel jsem třeba programy, které by chtěli rolovat. Vznikám spoustu zajímavých věcí, které jsou lokálně. Neříkám, že nechtějí teda rolovat. Možná jsou někde ambice, že by chtěli udělat to, že vybudeme někde nějaký dům, kde budou chodit děti na kroužky. To dělají teďka ty děvčata, které jsem potkal v sobotu, programování ve Scratchi. Tam musíme doplnit nějakým způsobem ty jména těch děvčat, nebo se na to můžeme podívat. Já to myslíš, že to zná. Ne. Jsou to nějaký dvě děvčata, které úžasný a dělají kroužky tady v Praze, ve své budově, nebo budově prostě místnosti nějaké, kde je učí program ve Scratchi, hezky připravený programy taky, takže to je potenciál. A tam, jestli jsem to dobře pochopil, tak oni by měli tu ambici to rolovat i dál. Ale to znamená to možná trošku větší bariéru. A já tam vnímám i třeba tu bariéru kolikrát u těch rodičů, že nechtějí ty děti vozit někde, protože ani na to nemají čas, jenom po blbej Plzni převést ty děti, takže jsou hrozně nadšený, když to u nich na té škole je, tak kdo, tam můžou to nás zapojit. Já přemýšlím, jak u nás na škole, kterých dětí, že by možná... Chápu, že znamená, že by to tam musel učit já, ale já mám v práce. Ale možná nakonec jako... Já bych do toho chtěl zapojit mentory zase typu středoškoláků a vysokoškoláků, kde věřím, že některý nadšený lidi se v tom najdou. A já jim za oplátku za to dám na první nějaký teda peníze za to mentorství a tam si myslím, že to je... Ono je to pro ty študáky docela důležitá součást. Já myslím, že stačí jako nadšení, ale je pravda, že oni teďka radši dají přednost té brigádě, než dají něčemu, co by se jim i líbilo, ale nedonese to tak pravidelný příjem. Takže tam jim peníze musím dát do toho, aby se to nějak vykompenzovalo, protože nemůžeme chtít od nich, aby byli oni sami takhle mladí a ještě nechtěli žádný peníze a žít. Taky se musí bavit, že? Takže a já bych jim chtěl dát ještě navíc mentoring z hlediska product managementu, z hlediska project managementu, kde si myslím, třeba v tom jsem schopen já nějakým způsobem pomoct, aby dokázali ty děti věc tím procesem jakýhokoliv product managementu nebo design thinkingu k tomu, aby vzniknul ten produkt na konci. Takže tam bych je chtěl já koučovat, nedělat to tak jenom, že tady je kroužek, dělejte s dětma, co chcete, ale chtěl bych to víc takhle koncentrovat a i ty mentory tím trénovat a připravovat je opravdu na nějaký ty startupy nebo něco. Že? Protože ty děti jsou, nemyslím to nějak špatně, ale je to úžasný tréninkový materiál. Jsem to někomu vyprávěl, jsem měl na tom prvním kroužku úplně stejný pocit, jak když jsem přiletěl do Ameriky a měl jsem tam řídit projekt, kdy jsem přijel nějaký frajírek tady z Evropy, ani nevíme odkud pomálu, chce nám tady měnit nějaké naše systémy, které my vůbec nechceme a skoro ještě o tom vůbec nic neznám. Já jsem spíš ten project manager vždycky, že jo, takže o tom, když se mi někdo ptá, jak to v té aplikaci má nacvakat nebo udělat, tak já o tom nic nevím, mám vždycky spíš tomu nějak domenu nebo
pátá konzultantů, že je tam. Takže úplně stejný pocity jsem měl na tom kroužku, to vlastně stejná challenge, teď by ty děti nejradši ve finále pařily, že jo, tam a všechno ničili, bořili, takže tak, no. Takže kroužky bych chtěl takhle rolovat, středoškoláky, vysokoškoláky bych si chtěl takhle mentorovat a pak tam připravit ty větší hračky, typu už možná machine learningu, nějaký voice assistenty, který se učí trošku větší level, jiný způsob programování, aby si s tím hráli už ty vysokoškoláci, středoškoláci, anebo nějaká ta elektronika, IoT, a tam by měly vznikat už ty produkty. A to je ten finál, kde jsem si na začátku říkal, vlastně uděláme startup nějaký, tady vemu nějaký 2-3 nápady, startup, vyrolujem to, se studákama to bude skvělá práce, a když je nechám dělat to, co oni chtějí, tak to bude hrozně rychle. Uděláme úžasný startup, na tom bude mít NVS jako takový podíl nějaký v tom, a tak s tou peníze prostě, a až to prodáme někde, tak s tou peníze a budeme to všechno takhle financovat celý a krásně nám si to rozroste a budeme to rolovat do celého světa. Takže to je ta vize zatím. To je ta vize zatím. Já myslím, že to je taková pěkná tečka za tímhletím dílem, protože čas vypršel a budeme natáčet další díl, který by se měl věnovat vlastně tomu, jak učit děti programovat a ty konkrétní nástroje. Takže to bude další díl. Tak jo. Tak jo, ahoj. Ahoj. Ahoj.